Zdravím všechny u dalšího videa na hru Papers, Please. No takhle to už je to třetí pokus. Prvně poprvý jsem vám kliknul na Skype. Po druhý jsem někdo přišel. A po třetí se to snad už povede. Tak, budeme pokračovat. Musel jsem to hrát jednou za kamerou. Protože se mi to neuložilo, takže jsem nemohl hrát ten čtvrtý den, mohl jsem hrát ten třetí. Takže jdeme na ten čtvrtý den. Jdeme do práce, takže jsem ten pan celník a jdeme pracovat. No, mám zase ještě kot psa. Tak, minulý díl se mi z důvodu mikrofon povedl, takže už to je mnohem lepší. Teď jsme zase tady celník, takže se otevřeme, takže musí mít entry permit a ticket. Tady to můžeme vidět, jasný, tak. Tak pojď a jdeme na to. Začíná nám zase práce a hnedka začne tady s nějakou paní. Takže chce visit a jak dlouho? A few weeks. Teďka vlastně nám přidali, myslím, že tohle. Female. Piotrovska a potvrdit. A mělo by to vše. Tak. Jdeme dále. Jasný, visiting, a jak dlouho? 30 dní. Samuel Prujovský, a den taky visit jenom. Tak. Aha. Něco ti chybí, Ano. Máš tohle co? Ne. Když to nemáš, tak sorry. Ty jdeš bullshit. To je hezký, zaplatil hodně peněz, ale to mě celkem nezajímá. Tak, to je nějaký chlap. Jo, chlap to je. Karlaj Petr, to je just visiting, ale to tady je transit. Ne, moc to nechci. Já chci tohle a kecáš mi, protože to je ten. No jasný, že se spadl. Jdi. A už se nevracej. Za co? Já nevím, jak ty sousedy fungují, já vím, že to tady někde je. No, ale já... Já mám čas na to si to furt kontrolovat. Visit six months, jasný. Prošli to nemáš, jenom to vlastně se mi nezdá. Aha, tak to nic. Ale tohle, můžeš si pokud, jestli ji chceš. Další. Pojďme další, pánové, pojďte další. Pay peace. Ty jsi... Oh, really? OK. Co? Ne, ono mi to nedá to, aby jsem stop. Prosím, já nechci penalizici. Jo, pojď. Fuck. Ježiš, co to má ten chlap? Co to je? Co to je, bože? Jo, aha, je...
Takže ti mám dát OK. Ne, to... Já takhle. Máš fejkovský. Mě to furt zkouší, furt to zkouší. A pas nemáte náhodou? Oh, jasně, co zapomněl, jasně, takže naprdět. Hej, to máš? Sakryš. To je Prison Ground Transit a jak dlouho? 2 weeks, jasný. Mail, máš to prošlý? Ale já vím, ty víš, o čem mluvím. Moc dobře. Moc dobře, tak. Paulus. Takže to bych čekat ještě. Visit, jo. Roofed. Tak, můžeš jít. Prosím, je, dobrý. Uf. Papers, please. Co seš? Hold a visit, 60 days, fakt? Jde 14 dní. Jak se to zdá? Aha, dobře, spletla se. Vypadáš tak. Co? Řekni mi, kde je ten ID number? Bože, ne! Cože říkala? Visiting. To už tak blbá hra, tohleto. Hold, to se dneska nebude nikdo jíst. Tak co, oni to potvrdit. A už to nechci mít blbě. Jestli to je blbě, jak už se zabiju. Prosím. Uf. Tak, na to by si tam záležet. Tohle co seš ty, jo? Really? Mě neujebeš. Chápeš to? Aha. Tak, hezky ti dáme tady otisk prstů. Ale já vím, o čem mluvím. Moc dobře, takže smůla. Tak, tende. Yes. Ale byl to blbej den, hodně blbej den. Já se napiju. Wow. Dneska nebude papání, všichni jsme OK. Tak. A vyspíme se do dalšího dne. Tady už jsem nebyl, takže není co tady už je. Wow. Tak jdeme do práce. Přečteme si o tom, že tam budeme asi napsaný. Už tam tady jdou vojáci. Nevím, v kolik se začal natáčet. Enable protection option. Cože? Cože? OK. Tak promazali. Dobře, tak uvidíme. Papíry prosím, to je upstream visiting, a jak dlouho? 3 months, jasný. Chlap, jako vypadáš? Orion. Zase nevím, jestli to. Já nevím, jak to funguje. Proč to nemáš, tady to taky proč nemáš, takže můžeš jít. Tak, jdeme dále. Co zase? Transit. Ne, nepotřebuješ ho.
Ne, mám tam jenom napsaný asi někde, ne? Ne, nepotřebuješ vůbec. To je zbytečný. To je případ tady ty lidi, to jsou případy. Tak, papers, please. Transit a... Tak, transit, tak to jde. Máš dobře. To máš taky dobře. Už by ti to měl povolit, ne? Prosím, prosím. Dobrý, uf. Ježi, to je za chlapa. Ou. Oh. Co za tři kilo vážíš? No, ale vypadáš jak blb. Ne, vypadáš jak terorista, no, ale... Všechno tebe sedí. Dva dny, transit, jasný. Já bych učil na OK, doufám. Další, prosím. Kolik máš? 78 kilo, dobrý, souhlasí. Tak... Mělo být OK. Běž! Co? Jasně, to je immigrate forever. Všechno to je, tak je to OK, a jdi. Prosím. Dobrý. Uf. What is purpose to you today, beautiful day, my friend? Immigrate forever, aha, je takhle. Jako chlap vypadáš, ta fotka jenom zase dělá si to ještě v pohodě. Piotr Vostok. Všechno ti sedí, chlape, tak doufám, že nic neuděláš. Thank you so much. Please. Haha, jasný. Další. Ta hra je moc fajnová, protože to je indie, myslím, hra. Tak, to by něco chybí. Co tě zeptáme? Please, I beg you. No co, tak já tě zabiju, ale tady nemáš co dělat. Proč? Proč? Já vím. To se nemůžu. Já tě se nemůžu pustit, já tě taky zabiju, když tě pustím, chápeš? Nebo zabiju mě a moji rodinu. A ne, I'm friendly, to je dlouho. Couple days, yes. Mail to, nemáš prošlý? Tohle máš prošlý. Že? A to mě je úplně u zadku, že jsi byl zatížen. Myslím, že basy je zatížen. Jdeme dále. Tak, zatím nám to jde. A většina sobu sedíme, ale ty seš asi nejspíš. A, takže potvrdit a můžeš jít. Vše by mělo OK, doufám. Jo, dobrý. Tak, ale koho to tady máme? Nějakého pana obřího tučka. Pane tučko. I'm migrating casting forever. A Salus Alexi, mail. Všechno by mělo být OK, doufám. Další, prosím. Aha, tak já jsem se nekoukal na fotky, že jo? Jsi ustříhaná, nebo co? Dobře. Tam máš v pohodě s... Kariona... Silvia? Ono zde zase štěká pes, já se to nemůžu okno zavídat, teďka nechci. Jelikož to audio ještě nám tak dobře vychytaný, abych mohl stříhat takový video, ne, abych si mohl stříhat vlastně, ty máš dobrou kapucu. A je Transit Road City a 2X. A jako bez pasu, jako, to asi moc neuděláš. O, ty s pasu. Máš jako, máš zajímavý vlasy, nemáš na ten ksicht nalepený? Sorry.
Další, prosím. Tak, paní. Paní. A máte nějakou operaci? No, je přejenom ostříhaná. A tady je... A to ale myslím, že tohleto... Tohleto není... tohleto není ten, vysvět? Ne, ne, jasný, dobrý. Ještě myslím, že stihnem tak jednoho. Jednou, dobře. Už je nějaká lehká, 49 kilo. Female, ano, všechno mělo sedět. Dí, a ještě si stihnu jednoho člověka. Prosím, to v pohodě. Co? Jak mám vědět její výšku? No, dobrý. Tohle prošli nemáš prošli. Jako ženská vypadáš. Glorian. A tak dále, všechno mělo sedět, takže doufejme, že všechno OK. Resetka si dáme pryč a myslím si, že jeden by měl být pohodobý. Yes. Co to je sick? Yes! Yes! Si můžem dovolit. Máme za... Jo, jako by vám tady jasný, že on je nemocný. Jo. A slíp. Konečně jsem si koupil tu výbornou věc. Už to budeme muset, jakoby... když budeme ten expert, nebo jsem takový kastačí mezerní. Ti to jakoby projedu. To je výborný. Úplně super. Jo, takže ty, co chtějí pracovat, tak musí mít nějaký pas na pracování. Takhle otevřu, jasný. Takže můžeme se takhle klikat a jenom začít mezerník, to je výborný upgrade. Já myslím, že by se mohli dát ještě tenhle den. Ježiši. Fů, to už je. Jasný chlap, to je 84 rok. Vildvania, Rafale, Strasses. Ty, vado, to už toho přibývá. Myslím si, že by měl všechno v pohodě. To už je hromada teďka. To jako, že mě chtějí jako pracovat, mi chcete říct, jo? Work, Vaneo, Paula, Vaneo, Work, a jasný, po půl roku. Ok, to je... zase nás někam chtějí poslat na zájem. A tyjo. Jo, to je do kdy, jasný. Takže ženská seš, fotka. I když. Asi jo, to je jenom. Ten už bych to nemohl změnit. Jmenem Devil, don't prison. Co? Nemám zájem. Doufám, že ty jasný, I come for visit, na jak dlouho? Seš 60 days. 60 days. Ženská seš, ženská Eva, jasný. Pohoda. Běž. No ti už ní procházejí. Přijde nám dneska, pane, vy nemáte. Co jste immigrating? Pas nemáte? To víš, že jo? Co to je? Zákaz, nějak zájem. Nemáme o tebe zájem tady, naší výborné zemi. Zatím to zvládáme. Je, ty zase tenhle ten, tak. Kamaráde, to by zase... Kamaráde, líbíš všechno? No, já jsem sice vtipný, ale... Sorry, ale nemůžu tě pustit. Já nepoužívám, že jste mezerník. Vyrobili stejně jako tamten, jenom má.
to nepoužívám. Fakt? Takže ti dám otisky prstů. Ne-e. Aha! Dobrý, teďka na ně půjdou vojáci. Out. Dobrý. Hoho, jasný, my už můžeme jako odvíst. Výborný. Já si myslím, že on tam taky pracuje. Fuf, abych teda nešel. Tak povolit, jako... Nepůjdu tam do toho tvýho podniku, nebo jestli tam pracuješ, já nevím, doufám, že jsi majitel. Ty bys možná sebou, co? No a říkáš, že myslíš, že nepojí novou ženskou. Jasný, work na jak dlouho, já se jenom projedu. Stay a few months, jasný. Takže, wanker, hands wanker, research, until. Tohle máš ale prošlý. No, to je hezký, že jsi pozatíženej. Ale tebe nepustíme. Tak, kde další? Transit, jasný, transit a nejak dlouho. A pár dní, jasný. Chlap seš, Dimitri, naso. Všechno viděl bych v pohodě. Další, prosím. Jež divil našek. Zásilný vyzněl před obličejem. A transit, jasný, transit na jak dlouho, na pár týdnů. Ty seš opravdu chlap? Ho, co? Hej! Hej, já to nevěděl! Ale mi to nedalo ani pokutu! Dobře. Tak, dneska jim dáme teplo, protože potřebujeme věcím. Takže, dobře. Já si myslím, že by se to mohli ukončit a u dalšího videa. Čau.